Keď viem, čo sa je to, ja musím reinf. No tak, Lukáš, ti to resne. Ačkej, až teraz to sa. Mňa i teďka. Ja fakt nechci byť 400, 500 let. Jdeme asi jest. Yeah, poo, we're bringing hip-hop back to Middle Earth. No já si nemůžu nesnout lídečko. Tak mohl někdo to vám vyštresnout. Já nemůžu, já nemám se to ani hit s tou. Já nemůžu, já to bych nechci. Nemám, takže já lívnu. A co si ti pomůže, že lívneš? No hodí mě to ven. Já se nemám dostat od Sindry, víš? Jsi resní jídečko. Od Sindry, ovíte. Je prýma. Nie je nikto v Guildhouse, absolútne. Prínoha. Vlastne mám ja tam jak dostať. Motherfucking drive by! Ach ja! Hey soldier! Co to je za píčevinu proste? Jo. To ti môžu napsať. Motherfucker! To je Nixy. Tak koště, vypadá jak ty vole. Vypadá jak smetáknou. Se to upravuje. Tady. Já to tam nevidím. Předposlední příspěvek. Jak se praví v písmu. Předposlední. Ano. Motherfucker! Ježišmarja, když si pádně, co jsem komu zprávil. Ty to přeznal. A jí zbalím, kámo. Jasně, máš. Tak někdo dopadne, někdo jí odpanit musí. Dopadne jak a koles, vole. Když to jíš na Slovensku jak kripl. Uživatelské jméno. Ona vypadá na ruce jak Frodo, když ho propíchli tím mečem, vole. Jak takové... Kurva, to kdo mluví do píč? To mluví za čuráka, ty vole. Get out. Get out. Motherfucking right, man. Motherfucker! Zaflaka, ho je tu, no chod zedí, pojďme, jdeme to. Jsme tu všichni, že jo? Jdi do prděle, vole! Čo mi ty teda scipněm, já, uvidíte to. Ty jsi počkal. Je to Saffiron. Já nevím, jen tak ne, teďka. Přeci, vždycky naše gilda vždycky jen tak čeká. Nikdo neví na co. To by toho Trevor laglo a vypnul nás. To by umřel z velkou hlavu a vyprdal. No, tak o tom, o té první části se s tebou nehádám, ale o té druhé. Ty silně pochybuju, no. Jdi do prdele. Čo to někdo každý zmatený, kam si má stochu? Ticho, ticho. Nikdo tam nestojte. Motherfucker! What the fucking drive, boy? To je nejlepší, boy. Motherfucker! Vytelte healu, já smajtu. Smajte! Se koukně jak točím. To zajist. Motherfucker! Jsem vždycky mal chuť zapat CTM-ko. Jo. You're the no, tak to nedělej, to natáčím ty kriple. Hlavně tam teďka dej ten zvuk, vole. Jo? To bych mohl tam dát i zvuk, no. To je debil. Kamu, počkejte na mě, jo. Motherfucker! Potom musím zjistit, jak se stavit. Ještě tam naroste, já tam za 24 máš také pěkné textury, toto. Takové, dáš to tam, no a gumo bude kdo, ty? Potom budu muset zjistit, jak se z toho vyndává audio stopa. Hej, jdi tukaj, jdem tebe. Motherfucking baba! Ty máš 14 banou. Jsem tě dobrý. Pojďte. Hej, chvilku jsem říkal, že na vás seru, vole, pokud tady budu dělat píčoviny. A pak mi začne úplně hrabat, hej. Kříša, mlinař, počkaj, jaj, vžíš se, Zilko, vžíš se do jejich situace. Máš, vole, back-end.
Ten to bydlí, co to je za kru. Motherfucker! To je za vesnici. Ale kde je dnes vesnička? Nějaký město Nováky. To je rád, ne? Rád. Motherfucker! Mám, jo, by viděl bude, že tam ty vole budou peníze v tohle no, ty nevíš, vole, oni řekli, že můžu mi dát sandvičku. Motherfucker! To je nebylo. Motherfucker! Hej, počkej ty. Jaras tak výfakuje, že to nebudeš vůbec čekat. Nebo, hej ochu, vidím. Kaktusák v životě nic neřekne ochu. To už říkal, vole. On říkal, vole. No, já si, vole. Já jo. Prostě, motherfucker! Bylo to velice zrušující. Jo, co řek, jsem pán. Já spíš jsem debil. Hele, jako nechci vás děsit, ale po domče jste taky chtěli, ať pořád mluví. A když začala mluvit 2 hodiny v kuse, tak... Pak se to naučila a bylo mi z toho úplně blbě. Domča v DS-kách. Ježišmarja, Domča. Ona mluvila v DS-kách veřejně? Jo. 2 hodiny v kuse, kámo. Ona se nezastavila. Ona má strašný hlas, kámo, jak to je, kdyby ti někdo propíhal. Tak to je, kdyby ti někdo píchal napínáčkem do spánku, ty vole. Napínáčkem. Co je kurva napínáček? Pochu, co je napínáček, to je takový ten, špendlík s takovým tím obrovským tím. Co to je, jakoby? Do prdele! Nebudu dělat. User disconnected from the channel. Piči. Tak to se to... Ne, jdeme. Boys under rain. Má ráda svý stračky, hej, komerční. Vampire Diaries. Je to úplně krep, ty vole, nic se na to nedá čumět. Ty to prdě.